chodí ty, nebo u mě už to bere, že Gábo točí, že mám hlas. Ty vole, to je pěkné. Jak to? A mu nechal diško a on už to automaticky mi to diško bere. To zakrouhlí, jako? No, to zakrouhlí. Takže budete chodit vy, jo? Výborně chlapí. Jo? Rozumíš? Výborně, jo? A to je, já jsem Gábovi říkal, ty jsi taky mama zvolil, říkal, my nejsme Američani. Mladá žaba, naschoj si to. Takže mi to dal za 40, jo? Výborně. Na 36, na 4. Teď takhle má na peněz? Tam máš, víš, kolik tam máš? 460 korun.